Odtáhnutí ze strany autodromu. Pro tento den nejsou pravidla tak přísná, rád bych snad je to způsobem jinou nevrozitou poprvé na takto velkém okruhu, jako je to bude teda pen. On se i tak trošku bojí, aby se neovlátil svého mazlíčka, původně na závodě vůbec nechtěl jet, je to takové. Dušan je zkušeným vecem, už dlouhou dobu reprezentuje skupinu Street. Dušan je rozpočtěná charakteristický zvuk rotačního motoru, turbáče pro něho. Jedná se o BMW M3. Na výku to má hodně na umu. Bylo to tam asi, co tam je zajímavé. Pojďme se podívat na závod.